Ja su ten slavný eskimácký náčelník Mojok Oojak. Na Alasce známe jako Arctic Bismarck. Já jsem šel na daleký sever pěšky, až z Irkutska, poněvadž já jsem tam chtěl být za polárníka a svůj život v těch věčných pustinách dělat. Já jsem si ze všelijakých různých řemesel vybral to jedno. Být synem zlatého severu. Ale takových jako já jich nebylo moc k vidění. A řekl bych, že žádné. Málo které z mých kamarádů, který aj štěstí došel v tom věčným a věčným ledu, šel na daleký sever ze svý vůle. Obyčejně ten pád byl takový, že on nechtěl být polárníkem, ani nechtěl být synem zlatého severu. Obyčejně přicházejí noví syni zlatého severu napřed jak námořníci. Nějaký kaptán jich najme v hospodě v přístavu, kolikrát v horkých krajinách, a vykládá jim, aby oni s ním jeli na lob verlip na daleký severu. A moc jich prosí, aby oni to udělali, že se vrátí dom jako náramní boháči. Povdá jim, že ví, jak se velryby ulovijou a že jim z toho všeckého bude platit procenta. Vezme tušku a papír a píše všelijaký numera. A jak popíše kus papíru, tož ten námořník tady vidí, že by byl blázen, kdyby on kolem takového štěstí šel jak slepé. Pro tisíce a tisíce dolarů jsou vytaženi v ledovém mořu za jedno leto. No tož dobrá, takoví lidi třebujou dolary a podpíšou kontrakt. A jak je všecko pohromadě, tož se vyrazí a pánem všeckých je ten kaptán. No to se ví, takový kaptán, ten už není milé a špásovné, když ta lodi zdvihne její kotvy z domovského přístavu. Napřed je jenom přísné, dbá pořádek na lodi. Každý musí pracovat, aby on si jeho mzdu zasloužil, kterou dostane, až budou naloveny nějaký velryby. Každé ví, že bude vysazené na led, kdyby jenom trochu otevřel jeho hubu. Každé ví, že by přišel o jeho celou mzdu a možná i o život. Každé jenom myslí na to, aby se pěkně vrátil dom s penzama a živé. Potom se vpluje do ledových kanálů a hodně se velryby. Kolikrát to jde? Kolikrát se chytne dost velryb? A potom je velká sláva. Jede se dom a všecko dopadlo dobře. Námořníky si aspoň řeknou, že víckrát daleký sever vidět nechcou. Víckrát už jich daleký sever neuvidí. A nikdo se z nich polárníky stát nemožou. Ale horší je, když se toho roku uloví velryb málo. Co je dál, to je jednoduchý. Loď vyhodí kotvy u nějakého ostrova, a kaptán dá rozkaz, že se tady na tém ostrově bude kopat uhlí, aby lodí mohla dál jet. A celá posádka, všetci námořníky se musí proměnit na havíři, který uhlí nakopajou, potom pěkně vynesou v košíčkách na palubu a z paluby se to sype do bunkru. Jak je uhlí dost, kaptán zaveze domorodce tam, odkud jich vzal, a ten bílém řekne, aby taky vystoupili na pevninu a hleděli se nejak přes zimu uživit, že na lodi není živobytí pro všecky. A taky je ten pád tady, že ty ubohy eskimáky, který sami nemajou dát co do huby, musí do těch jejich dír vzít ještě bílí lidi. No, co by nakonec na tom bylo? Trochu těch smradlavých ryb v takový eskimácký díři vždycky ještě je, aby se lidi mohli najest. Ale kdo to má vydržet? Které bílé člověk má vydržet přebývat v ty smradlavé díři těch eskimáků
a jest jenom losose. No tož losos je náramně dobrý. Je to žrádilko, jaký v Evropě není, ale nesmí být smradlavý. Tož je konec, je pochutě, to se jest nedá, jak se to v hubě převaluje. Tož deň, dva, je člověk bez jídla, možná i tři dny, alebo čtyři. Ale potom už jí a i smradlavý losose. Potom už je pomaloučku a pomaloučku, jak ten eskimák. Pomaloučku dělá všecko tak, jak oni. Pomaloučku se mění na takový zvíře, který v jeho díře sedí a musí tam prosedět celou zimu. Ale to ještě není z toho člověka polárník. Teď teprve přijde jaro. Led je pryč, kaptán hledá jeho lidi. Někteří jdou ještě na jeho lodi, jiní čekají na nějakou jinou lodi. Poněvadž oni si myslí, že si nějakého kaptána vyberou. No, někdy nějaká lodi ještě přijede, někdy nepřijede. Ale ať je to takový, alebo inači, ten nový kaptán ty lidi k sobě veme, nechá jich pracovat, ale potom, až jich nemůže třebovat, tož jich vysadí s domorodcama, dá jim nějaký živobytí tak, aby oni neumřeli, dá jim nějaký zbraně a munice. A teď takový námořník sedí druhou zimu u nějakého eskimáka a dá se zas živit smradlavýma lososama. Dom se už dostat nemůže. Žádného už nesveze dom. Už zvostane trčet na zlatým severu a už pomalučku vidí, že si na tu země musí zvykat. Prosedí ještě jednu zimu ve smradlavý díři, ale potom si povdá, že už má toho dost. Už si hledá sám nějakou díru a hledí, aby on jeho živobytí dělal. Aby on měl tu další zimu lepší než ty dvě. V tu chvíli on začíná už být pomaloučku syn zlatého severu. Od ty chvíle je polárník, který se ohlíží po všelijaký různý zvěře, kterou on by ulovil. Už si nakládá ryby do díry pod led. Potom už jde aj na medvidě. A už on jeho živobytí dělá. Napřed si ještě myslí, že on tolik kožešin nazbírá. A tak to všecko dělá, aby on na cestu dom měl. Ale když on už ty kuže nazbírá a nastřílá, je z něho už takový polárník, že by ho žádné odsaď pryč nedostal. Už je to syn zlatého severu, jak má být. Viděl jsem za mojeho cestování po zlatém severu všelijaký smutný věci. Všelijaký těžký začátky těch lidů, kteří se polárníkama teprve měli stát. Ale věděl jsem vždycky, že ty lidi si to musí přetrpět sami. Že než se člověk na syna zlatého severu promění, že ho to musí trochu potrápit, že musí být, jak se patří, křtěné, aby on tu samotu a to všecko, co tady syna zlatého severu čeká, dobře uníst mohl. Aby on tu studenou země, která člověka uživit může, rád měl. A i když ona je jako kost zmrzlá. A tož jsem takovým lidem ani moc nepomáhal, ani jsem jim moc neradil, poněvadž jsem věděl, že z nich budou tým lepší polárníky, čím bude jejich živobytí dělání o eskimáku víc těžky. A ostatní polárníky dělali nemlich tak stejně. Vždycky povdali, kdo to vydrží 2 roky u eskimáku, to už je, jak se patří člověk. Takovýho můžeme na zlatým severu třebovat. No, jak jsem povdal, viděl jsem mezi téma, co se z nich pomaloučku dělali syny zlatého severu, všelijaký věci, kolem kterých by se člověkovi tady u vás točil žaloudek samou lítostí.
ale tam je to iný. Jenom jedenkrát jsem viděl, že musím nějakým lidem pomoct, že jich nemůžu nechat tak, že je to aj na syna Zlatého Severu trochu moc silný. To bylo na Anadyr řece. Jedu s mýma psama, zima už byla, a tady přede mnou z nenadanou stojí chlap. Dívám se, jestli dobře vidím, alebo ne, a potom volám, hehe, seš ty člověče nahé, alebo se mě to tak zdá. Tady jsme vysoko na severu a ne někde na ekvátoru. Tady přece není tak horko, že by člověk musel nahé chodit. Ten člověk přede mnou spadl na kolena a sepnul ruce, jako kdybych já byl nějaký pán Bůh. No neblázni, neblázni, já nesu žádný svatý obrázek, abys ty přede mnou klečet tady musel. Jenom ty mě pěkně pokaž, abych já se viděl, jestli ty jsi běloch alebo černý, jestli jsi indián alebo nějaká smíchaná rasa. Pokaž mě ty tvoje nechty, abych já to všecko, jak se patří, poznal. Ten špinavý chlap mě pokázal nechty a hned jsem viděl, že to tady je čisté běloch. No víš, že by to zrovna pěkný bylo, aby běloch tady bez jeho šatu chodil, že by se mě to líbilo, tak to ne. Pane kaptáne, ještě tři moje kamarádi sedí v jeskyni a taky nemajou nic na sobě. No přece aspoň kousek kůže majou. My přebýváme u chudobné keskymáku. Nemají tam kůžu na zbyt, mají jenom pro nich. Já člověče, už jsem tady viděl všelijaký různý lidi, ale v takový smutný postavě lidí to sám já tady ještě nikdy neviděl. Z který lodi vás propustili bez šatu a bez všeckýho? To by mě zajímalo. A on jmenoval tu lodi. No jak? Ale to vy jste tam něco provedli na té lodi. Tam na lodi vás projisto kaptán zatknul a šaty vám zebral, aby vy jste mu neutekli. Ale vy jste utekli a tím pádem jste tu zvostali na ledě, jak ty zvířata. Ten běloch povdal, že ne, že oni tému kaptánovi nic neudělali, že on jich pustívat nechtěl a šaty jim zadržel. Oni, že utekli, ale nic jiného neudělali. No tož nevím, jestli to tak bylo, alebo ne. Ale šel jsem do ty jeskyně, abych já věděl, jestli ten člověk pravdu mluvil. A viděl jsem, že je to všecko tak, jak on povdal. No já lidi, ale co já s váma mám dělat? No jak nám vypomoct, pane kaptáne? Ale jak já vám mám vypomoct? Já se nemůžu čtyři nahý chlapi přivízt do jeskyně, abych se tam o nich staral. Já vím, že je to těžký živobytí pro vás, ale jenom takovým těžkým živobytím vy se můžete stát tady na Zlatém Severu dobrýma polárníkama. Kdybych já vás tady hned na samém počátku podporoval, tož vy byste se naučili, že to tak na Zlatém Severu je, že se tady člověk může dobře proživit z cizí práce. Ale oni se prosili a plakali, že oni nechtějí být synama Zlatého Severu. Oni chtěli dom hned jet, ale napřed chtěli mít něco na sebe k jejich oblečení, aby oni ještě větší chudáci nebyli než ty poslední eskimáky, u kterých oni přebývali. Až jsem se nad nima smiloval a dal jsem jim nějaký kožešiny, aby oni si v obleky udělali hotovi a aby trochu jejich živobytí dělat mohli. Náramně mě za to děkovali, div mě nohy nelíbali, všecko možný slibovali. A já jsem z Anadyr řeky odtáhl do moje jeskyně a o ty nahý lidi už jsem se víc dál nestaral. A nebyl bych se ani potem o nich staral. Kdybych já tu zprávu nebyl za nějaký leta dostal, že to byli čtyři nejhorší piráti a lupiči. Veliký neštěstí pro celé Zlaté Sever.
Takž jak je to, povdal jsem si. Dáš někému kůžu a udělaj z něho lumpa. Všecko to udělali ty kůže ode mě. Kdybych já jich byl nechal v jejich těžký hodince nahý, tak jak oni byli, oni by se projisto proměnili v dobrý syny Zlatého Severu. Ale oni tím podárkem změkli. Jak je z toho vidět, dobrý syn Zlatého Severu si musí všechno protrpět sám, aby on byl tvrdé a poctivé. Dobrý syn nikdy na Zlatý Sever nepřijde. Zlatý Sever si dělá ty dobrý syny sám tím, že je kluče a kluče. Jak jen může?